Dobrý den. Dobrý den, máte přání? To s Flexa mi nedal by. No a máte Paragon? No to znám. To máte kliku. Oh god. Čo? Nic, no a co s ní jako je, teď jako no... Co, ty jste to proved? To ale nešika. Oh god. Nic, dobrý. Akorát jsem zjistil, tady je to ten rozvějový kondenzátor. No, to si zapnout. Jiný nástroj. No, je to spravený. Tak, flexička pěkně, kondenzátor už nám pěkně běží. No, tady máte k tomu tu ručku, to vám takhle věnuju k tomu lepidlo, to si přelepíte. No a pro paní Vidlákovou máte dáreček, no a tak si to už Ty co se tlebi, co si o sobě myslíš ty? Já nejsem žádný vidlák, já přijel na osu, já jsem Martin ze Zavadilky, ty hajzle srně. Tak pojď ty hnoj, pojď, ne? Pojď sem, vole, si myslíš, co ty kurva? Tak, a máš to.